Pochoutkový rok. Recept na jiné řízky mám od své tety a my jsme se ho tak jako oblíbili, už teda nevím ani jak dlouho ho děláme, ale přiznám se, že ho děláme spíš svátečně, když nás je tady hodně, když třeba přijede brácha na oběd, rodina, tak jako není to recept na třeba na úterý, na běžný den.